A nyní mi dovolte představit dnešní vystupující. Naším dnešním moderátorem je šéfredaktor levicového časopisu Tribuna Martin Brožek. Hnedka vedle něj sedí levicový historik Jiří Malinský, který pravidelně píše pro. Tady sedí filozof, spisovatel a pedagog Michal Hauser. A úplně na kraji máme člena Mladých sociálních demokratů Františka Lipinu, který se věnuje problematice rad pracujících. A nyní už předávám slovo našemu moderátorovi. Tak, děkuji vážení přátelé, vážené přítelkyně. Jsem moc rád, že jsme se tady sešli tak v hojném počtu a rovnou začneme a skočíme do toho po hlavě. Pánové si každý připravili krátký, uměřený, úvodní přednes, přičemž poté budou následovat otázky jak ode mě, tak následně od vás. Takže já bych poprosil pana Malinského, jestli by mohl začít se svým příspěvkem. Pražské jaro, přesněji leden 1968. Pražské jaro je žurnalismus, leden 68 autentický historický název, má svou prehistorii. V podstatě ji můžeme hledat v díle Bohumíra Šmerala, v programatických podnětech kolem manželů Švermových, viz volební program KSČ z roku 1946, ale také v levicovém křídle prvorepublikové a z části i poválečné sociální demokracie je historickým faktem, že v letech 45-48 zde pracovaly dvě marxistické socialistické strany. To je prostě fakt, ať si kdo chce říká, co chce. Únor 1948 neznamenal přelom, ale cestu k vystupňování sovětizace. To je věc, která se málo zdůrazňuje, stejně tak jako jasné dělení komunistického marxismu na leninský a stalinský. Kominterna byla výměškem stalinismu, leninští komunisté dopadli vesměs velmi špatně, takřka do posledního byli vyhubeni v polovině 30. let. Bohužel to jsou historická fakta. U nás probíhal podobný vývoj. Dopředu na to byla připravena státní bezpečnost, kterou řídili agenti NKVD a MVD, Karel Vaš například, nebo Bedřich Rejci. Abych byl doslovný, a počínají 9. sjezdem komunistické strany Československa se rozjela naplno, ale probíhala už předtím. Národní hrdina, armádní generál in memoriam Heliodor Píka byl například zatčen v dubnu 1948 na nemocničním lůžku a byl popraven potom v létě 1949, lze-li vraždu nazvat popravou. Ty velké politické procesy, které nejprve šly proti těm lidem v socialistických stranách, kteří byli připraveni spolupracovat s KSČ, se postupem doby přelili i do komunistické strany. Vrcholem se stal proces Slánský a spol. Na to navázaly veliké ekonomické deformace. Od roku 1951 se vystupňovaly investice do těžkého průmyslu. Došlo k strukturálním deformacím ekonomického národního hospodaření a výsledkem byl stav, ze kterého se ekonomika zcela nevymanila až do konce komunismu. Takzvaná měnová reforma, která okradla 100 000 prostých lidí, zejména dělníků, vyvolala velké protikomunistické hnutí a oživení benešovského kultu.
Podle historiků z Ústavu pro soudové dějiny došlo až k 130 rezistentním akcím. Ty nejrozsáhlejší byly v Plzni, dost detailně je popsal ve svých vzpomínkách Čestmír Císař. Stalinova smrt a vzápětí Gottwaldova znamenaly fakticky zastavení tohoto kurzu, ale to, že vedení KSČ bylo jedno z nejdevodnějších v těch satelitních státech, vedlo k tomu, že se vraždilo ještě v roce 1954. Lidé, kteří byli souzeni po tomto roce, pak už měli štěstí, protože dostávali jenom dlouholeté tresty vězení nebo doživotí, jako například Gustav Husák. V polovině 50. let se objevily první rehabilitační komise spojené se jménem ministra vnitra Baráka a první komunisté se začali vracet s řadou omezení na svobodu, například Marie Šlermová. Další vývoj a ten transformační polštář, který vytvořila ta reforma měnová, nebyla to jenom komunistická věc, byly to také zbytky zničení a škod, které nám způsobili nacisté, vedla k určitému hospodářskému rozmachu, který se však na počátku 60. let zastavil a prakticky rozbil třetí pětiletý plán. Rok 1963 byl rokem, kdy i v oficiálních statistikách se konstatoval úbytek národního důchodu, dnešního HDP, když to hodně zjednoduším. Během let 53-56 se v KSČ začíná formovat reformní křídlo, které se snaží vrátit socialismu jeho humanistickou a demokratickou náplň, tak jak vznikal během první a druhé internacionály. 12. sjezd KSČ, který se musel vyrovnávat s hospodářským rozvratem a krachem stalinské ekonomiky, stalinského modelu, byl nucen učinit celou řadu opatření. Výsledkem byla práce dvou rehabilitačních komisí, Kolderovy a Barnabické, kde si veliké jméno zjednal historik Karel Kaplan, velký znalec, zemřel před 3 lety tohoto problému a velice byl to pilný aktivní badatel a publikoval velmi vydatně i po roce 1989. Reformní sjezd byl sjezdem obrody. To je velké veřejné tajemství. Ta obroda vedla k tomu, že jejím symbolem se stal Antonín Novotný. Když jsem se na to ptal Jenka Šilhana, tak se hrozně rozčílil, ale nevyskl jediné slovo, čili jsem ho nachytal, tak říkajíc, na švestkách. Ten kult Novotného relativní přetrval zhruba do roku 1965. Nicméně, pokud se měla hledat cesta z velikých ekonomických problémů, otevřel se prostor pro Šikovy reformy. To znamená pro reformy pracovníků kolektivu Ekonomického ústavu Československé akademie věd. Pracoval tam například vynikající národohospodář Josef Goldman. No a potom přišel rok 1967 a fakticky už opoziční časopisy, jako byl zpočátku Plamen nebo literární noviny, byly čteny chytřejší částí obyvatelstva a získávaly nesmírný vliv. V roce 1967 Antonín Novotný se dopustil několika klíčových chyb, které vedly ke konci jeho režimu. 4. sjezd spisovatelů, který by měl zůstat v historické paměti, strahovské události, útoky na studenty Českého vysokého učení technického, kteří chtěli, aby měli elektřinu a topivo, protože prakticky se nemohli učit na strahovských kolejích, pak skandální vystoupení Antonína Novotného na oslavách Slovenského národního povstání v roce 1967
proslulý výrok zněl: Božka nic neber 10. Jako způsob, jak si udělat z komunistické strany Slovenska nepřítele, to bylo jedinečné, jenom nevím, který poradce mu to poradil. A konečně tohle všechno vyústilo do říjnového, prosincového a lednového pléna ústředního výboru KSČ, kde Novotný den po dní doslova ztrácel pozice a kde se do popředí dostal nečekaně poněkud přehlížený, ale nesmírně úspěšný komunistický vůdce Alexandr Dubček. Zhruba 2 měsíce se nic nedálo, Šejnův pokus o puč byl potlačen v zárodku, to měla být akce na pomoc Novotného a na záchranu jeho prezidentského křesla, protože Novotný rezignoval na lednovém plénu, a posléze došlo k takzvanému březnovému výbuchu svobody. Jedno velké veřejné shromáždění se konalo ve Slovanském domě, druhé potom v Sjezdovém paláci, čili v Průmyslovém paláci, jak se historicky tato stavba nazývá. Tam se konala česká výstava, druhá v roce 1891. Tak najednou se objevili lidé, o kterých se dlouhá léta nevědělo. Do politického života se začala vracet například Marie Švermová, zářila jména jako Jan Procházka a řada dalších. A co bylo zvlášť pozoruhodné, došlo k prolnutí mladé, střední a starší komunistické generace s nesmírným pozitivním ohlasem v obyvatelstvu. KSČ nikdy nebyla během 40 let tak populární a oblíbená jako právě v romantickém roce 1968. Současně došlo k obrodě i v občanském sektoru, takže se začal vracet Sokol, Junák, Československá sociální demokracie. A co bylo zajímavé, tyto snahy nemluvili o restauraci kapitalismu, ale o návratu do radikálně socialistické třetí republiky let 1945-48 se snahou navázat na tyto výsledky. Ilustrativním obrazem těchto událostí byl 1. máj roku 1968, kde byli vedoucí představitelé strany a státu bouřlivě zdraveni a Dubček například fungoval jako amatérský fotoreportér. To jest odebíral od lidí fotoaparáty a fotografoval ty lidi na tribuně, které si oni přáli mít zvětšněny. Byl to jedinečný 1. máj a v podobném duchu probíhal i v jiných městech po celém Československu. Pochopitelně příval demokratických myšlenek a určitá nespořádanost, která k převratným událostem patří, vedla k tomu, že si toho začala všímat Moskva, protože nechyběly vazby na jiného ruského komunistu Alexandra Solženicina, to se málo zdůrazňuje, ale i Solženicin byl členem BKSB, a začaly se rysovat i další nitky kontrarevoluce, abych použil jazyk poučení z krizového vývoje. V Polsku, v Německé demokratické republice, v Maďarsku a tak dále. To vyvolávalo velké vzepětí nebo vypětí, hned budu končit, hlídám si čas, promiňte. V těch mezi lidmi, ve vedoucích místech a centrálách tzv. Bratrských komunistických stran, a už zhruba od března 68 se začala připravovat záchranná operace, dneska známá jako operace Dunaj. V létě došlo k jednání, která byla uzavřena v Bratislavě 3. srpna 1968, kde byly uzavřeny určité dohody, které ovšem podle mého názoru, je to pouze můj názor, neplnily
Právě Moskva ne, protože nebylo se lze divit, karikatury, které se objevovaly třeba v časopise Dikobraz, vedly k tomu, že to všechno byla pro Moskvu kontrarevoluce. K tomu přišel dopis z 5, jména vlastizrádců zní Vasil Bilak, Oldřich Švestka, Antonín Kapek, Alois Indra a Drahomír Kolder. Ta jména byla dlouhá desítky let utajována, až vlastně přístup k němu poskytl Boris Jelcin a nebojácné vystupování našich kriminalistů v roce 1992 v moskevském archivu. Takže to bylo tohleto. A pak, když byly ty velké události, okupace Československa, provedla komunistická strana Československa nejstařilejší událost svých dějin, Vysočanský sjezd. Delegáti, kteří byli zvoleni na okresních a krajských konferencích v průběhu května a června 1968, se na pokyn městského výboru KSČ s vědomím Alexandra Dubčeka stačil dát souhlas dříve, než ho Rusové zatřeli a odvezli z Československa. A vozidla KGB potom jezdila po Praze a hledala jeho místo, aby ho mohla rozehnat. Nepovedlo se to, vůbec se to nepovedlo. Naopak bylo to dramatické, protože s tím, jak jako se uzavíraly jednotlivé jednací body, bylo to místo jednání bylo závodní jídelna ČKD Praha, dneska to tam pochopitelně nenajdete, tak se dostávalo do rozhlasu a do televize a mezi normalizátory vyvolávala stalinisty paniku. Dokonce tajemník UVKSČ, který autor knihy Mráz přichází z Kremlu, Zdeněk Mlynář, popisoval, jak seděl na sovětské ambasádě a vždycky, když uplynul čas jednání s Bilakem a s dalšími, zašel do vedlejší místnosti, kde byla naprosto volná telefonická linka a to, co se dozvěděl, posílal dál, takže do 2 hodin to, co oni se usnesli na sovětské ambasádě, se dostávalo do veřejnosti. Bilak klid zesínal a volal zoufale, všude mají svoje lidi. No a tím vlastně je svým způsobem konec vlastního pražského jara, i když vlastní ty ekonomické podněty jdou spíše do podzimu 68, koncentrovali se kolem revolučního odborového hnutí a do roku 69. Normalizace vlastně zvítězila od podzimu 69 do ledna února 1970 a potom její nástup potvrdil druhý 14. sjezd v roce 71. A všechno bylo vtěleno už v dotčeném dokumentu Poučení z krizového vývoje ve straně a společnosti po 13. sjezdu. Takže to je stručně, jak si ta historie. Můžu připomenout upalování, to nebyl jenom Jan Palach nebo Jan Zajíc, ale 5 dalších, byli mezi nimi i komunisté. A pochopitelně výtržnosti, které vyprovokovalo zřejmě STB v dubnu 68, když jsme porazili Sovětský svaz na mistrovství světa v ledním hokeji. A potom pochopitelně 3 protesty proti prvnímu výročí okupace. Ale to jsou složité vztahy a i tak už mluvím moc dlouho. Takže vám děkuji za pozornost. Já děkuji panu Marnickému za historický výklad událostí Pražského jara, vlastně toho, co jim předcházelo. Nyní bych poprosil pana docenta Hausera, jestli by nám dal náhled do těch ideálů Pražského jara a vlastně nastínil, co bylo teda cílem Pražského jara, reformovat onen socialismus, případně jakým způsobem. Já začnu tím, že Pražské jaro je jaksi žalostně přehlížený jev historický. Polistopadové liberální elity bagatelizují Pražské jaro. To byla jenom odbočka od cesty k liberálně demokratickému kapitalismu.
Zároveň představitelé komunistické strany Československa a později KSČM rovněž bagatelizují Pražské jaro s tím, že to naopak byla právě cesta k liberálně demokratickému kapitalismu. To zajímavé. Tam se shodnou, jenom každý to hodnotí opačně. Jaksi levice, řekněme radikální, po roce 89, která se tu začala obnovovat nebo znovu vytvářet, Pražské jaro vlastně obcházela, jako by neexistovalo a vstřebávala podněty prostě ze řekněme, amerických, britských, francouzských teoretiků a politických hnutí. Pražské jaro ale vypadá jako kdybychom měli v místnosti složený poklad a nechtěli do té místnosti vkročit. Jo, já uvedu tedy 3 impulzy Pražského jara, které podle mého soudu jsou důležité pro současnou levici a vůbec dnešní globální problémy. První impuls je politický. Během Pražského jara vzniká podivuhodná forma politiky, v níž dochází k jedinečné, historicky vlastně jedinečné události, že totiž je tu strana, státní aparát na jedné straně a vedle se probouzí občanská společnost. A dochází ale k pozoruhodnému fenoménu. Na začátku, když to nechávám teď stranou prehistorii Pražského jara, ale na začátku máme zmíněné lednové zasedání komunistické strany leden 68. Dochází k prvnímu impulzu. Někteří historici jako Gordon Skilling v knize Československá přerušená revoluce chápou tento akt jako začátek revoluce zhora. Přichází impuls z nejvyšších pater politiky. Ten je jaksi osvojen občanskou společností a nastane ten výbuch svobody, jak o tom hovořil kolega Malinský. Jenže to není všechno, ten proces pokračuje. Dochází k tomu, že strana, vedení strany přetváří tento impuls od společnosti a formuluje určité nové koncepce nebo zákony, nebo jaksi radikalizuje ty první, které byly umírněné. Jo, takže příkladem je třeba poměrně rychlé zrušení cenzury, oficiálně tedy zákonem 1. června 68, předtím byla zrušena už neoficiálně, někdy během dubna. Byla to revoluce. Jo, a pak ale dochází k tomu, že společnost, která je v pohybu, je nespokojená s těmito zákony, chce pokračovat dál. Projevuje se to třeba v prohlášení 2000 slov. A dochází k vlastně revolučnímu procesu. Pražské jaro je historicky jedinečný fenomén v tom, že vlastně zde reformy mírné postupně tady tou dialektikou, těmi vzájemnými výměnami, stát, společnost, se proměňuje v revoluci. Ke konci Pražského jara, už po ještě tedy před nástupem normalizace, tak vznikají radikální požadavky, které nejdou vůbec směrem ke kapitalismu nebo obnově parlamentní demokracie, ale k vytvoření nového modelu politiky. Objevuje se tendence, nebo prostě v lednu 69 probíhá sjezd závodních rad pracujících.
A zde se prosazuje návrh na vytvoření politického tělesa, který bude reprezentovat všechny rady pracujících. Tím vzniká protiváha proti straně, komunistické straně. Představitelé komunistické strany se toho zalekli, chtěli prostě, že to v žádném případě, jenže už to bylo v pohybu a kdyby nedošlo prostě k tomu násilnému zarušení, pravděpodobně by došlo k nějakému dalšímu vývoji, možná i něčem konfliktnímu, a směřovalo to k vytvoření nějakého nového politického modelu, kde stojí na jedné straně reprezentace nebo participativní těleso sdružující rady pracující, na druhé straně řekněme státní orgán nebo komunistická strana. A připomíná to vlastně původní Leninovy koncepce formulované prostě v roce 1917 nebo ještě dřív. Lenin si představoval sovětskou moc podobně. Sověty vlastně měly podobnou strukturu jako později ty rady pracujících. Byla to rozvinutější struktura, ale jedním z těch hesel Pražského jara byla všechna moc závodním radám, všechna moc radám pracujících. Čili tam, tady možná trochu máme odlišný pohled, že protagonisté, představitelé Pražského jara měli jako vzor, k němuž dospěli Leninovy koncepce, radikální demokracie, systém Sovětů. A zrovna tak koncepci NEPu, nové ekonomické politiky. No a takže to je první impuls, politický. Jo, tím se řeší prostě to odcizení, které je mezi společností a parlamentní demokracií. Jo, jednou za rok, jednou za 4 roky hodíme lístek. Je to vlastně nezávislé na občanech, co se děje v parlamentu. Jo, prostě všechny tyhle problémy, které dnes zažíváme. Druhý impuls je impuls ekonomický. Vzniká vlastně originální ekonomický systém. Opět je tady ta čtyřfázová sekvence. Čili na začátku přichází Otašik s návrhem rad pracujících. Byl to vlastně původně, bylo to technokratické opatření na zvýšení efektivity. Jenže, to je ten druhý krok, tato koncepce začne žít vlastním životem a rady pracujících vznikají spontánně a překračují ty původní požadavky. Jo, pak vzniká ten třetí krok, kdy vláda, stát, tak připravuje prostě usměrnění toho spontánního pohybu a vzniká návrh zákona o socialistickém podniku. Ten byl připraven ke schválení, ale ke schválení již nedošlo. Tento zákon měl zavést rady pracující v zásadě do všech podniků. Do té doby ovšem rady pracujících reprezentovaly, odhaduje se 800 až 900 tisíc pracujících. Byli v podnicích, o tom bude možná mluvit kolega, jako je plzeňská Škodovka nebo ČKD v Praze. A zároveň tedy Šik a další reformátoři uvažovali o pokračování jaksi plánované ekonomiky, která ale se nebude řídit rigidním centrálním plánem, ale bude to spíš celková koordinace ekonomického vývoje s tím, že se budou stanovovat ekonomické dlouhodobé priority
ale ten plán už bude uskutečňován třeba pomocí pobídek, státních pobídek jednotlivým odvětvím. Čili je to model, který nalezneme v něčem, trochu to připomíná některé odvětví ve Spojených státech, které se týkají vývoje technologií, například čipy, tak ty rozvíjejí nebo produkují americké koncerny, které získávají prostě státní pobídky, aby mohly provádět náročný výzkum třeba. Ale v rozvinuté podobě, kde se s tím setkáváme v dnešní době, je Čína. Čína ta vlastně zavedla model, který v něčem připomíná model Pražského jara. Jo, jenom to dotáhla do další, prostě má čas to mnohem více rozvinout, než tomu bylo v Pražském jaru. V čem je ale zásadní rozdíl? V Pražském jaru se tento model rozvíjel společně s těmi radami pracujících. To znamená, byl tam přítomný silný prvek ekonomické demokracie, který ovšem v Číně možná v nějaké formě existuje, ale je prostě možná takový napůl fiktivní nebo ovládaný, nějak regulovaný ze zhora. Jo? Oficiálně existují nějaké takové podobné rady pracujících i v Číně. Jenže v tom Pražském jaru ty rady vznikaly spontánně a představovaly určitou prostě pak i politickou sílu, která začala jaksi vyvažovat vládu komunistické strany. Jo, čili si to můžeme představit jako čínský model s ekonomickou demokracií nebo politickou demokracií, pokud budeme mluvit o politickém systému. Víme, že ten čínský model je účinný ekonomicky. Zdá se, že prostě v dnešním světě v různých ukazatelích je možná nejefektivnější momentálně. Něčím má problémy, ale prostě zdá se, že dokáže prostě být velmi efektivní. Ale zároveň, čili chybí mu ale ten, řekněme, demokratický prvek, participativní prvek, který ale existoval během pražského jara. A je chyba, že vlastně význam myšlenky pražského jara zůstávají zamčené v té komoře. Jo, že je to příležitost pro levici, ale nejenom pro levici, vůbec i prostě pro českou politiku, aby přišla a řekla, podívejte, co tady prostě vzniklo a co my úplně opomíjíme. No a tím pádem navrhuji rehabilitovat Pražské jaro a učinit z něj jak východisko prostě pro další úvahy a strategie pro současnou českou levici. Proč padají tím pádem různé antikomunistické argumenty? Socialismus je neslučitelný s demokracií nebo se svobodou. Pražské jaro ukazuje, zrušili cenzuru, sami komunisté zrušili cenzuru. Umožnili svobodu slova, umožnili obnovení skauta. A dosady dalších a mnoha dalších organizací. Jo, padají prostě běžné antikomunistické invektivy, jo, které drtí prostě levici. A podle mě je historickou chybou KSČM, že po listopadu nedokázala Pražské jaro rehabilitovat. Tudíž se dostala vlastně do pozice prostě postnormalizační strany, která udržuje svůj klan
a nedokáže oslovit širší veřejnost. I když měla velké zisky volební svého času, nejvyšší zisky byly mírně přes prostě 19% ve volbách někdy kolem roku 2002, děkuji. A taky jenom přes 20%. No a ale byly to spíš protestní hlasy, jo, které později pak přešly ke stranám, které jsou jako protestní přesvědčivější, jo, nebo jo, jako je třeba SPD. Jo, takže vlastně můžeme říct tak, že smutný stav KSČM dnešní doby je do jisté míry následkem i toho, že nenavázala na Pražské jaro. Děkuji za pozornost. Myslím, že zajímavou aktualizační vložku, ke které se určitě ještě dostaneme a kterou rozvineme, co si z toho vlastně můžeme my rovněž vzít jako levicově orientovaní lidé. Ale nyní bych poprosil Františka Lipinu, aby více rozvinul tu ekonomickou reformu Rady pracujících, případně doplnil pana Malinského a pana Hacera. Děkuji moc za slovo. A vlastně děkuji panu docentovi, že to tak hezky uvedl. Já se omlouvám, já nejsem zvyklý moc mluvit nahlas, tak snad to slyšet. Každopádně, já jsem student historie a vlastně tady tím tématem ekonomické reformy v 60. letech a o radách pracujících, tak jsem se zabýval už na bakalářském studiu a pokračuji vlastně na magisterském. A já vlastně narodil jsem se až po roce 2000, takže jsem asi úplně Přímo kojenec. Jsem vlastně z té generace, kdy ani moji rodiče nezažili přímo pražské jaro, takže vlastně o této historické epoše, o tomto historickém období, tak vlastně vždycky jsem slyšel jednak jako z rodinných vyprávění, od babiček a podobně, ale především ze školy, z médií, z filmů a podobně. A to vlastně strašně hezky pan docent řekl, že pražské jaro v těch představách, v té obecné historické paměti, můžeme říct, tak je vždycky vnímán jako nějaké, možná bych řekl i liberálním jazykem. Vždycky je to nějaké uvolňování, je to boj za demokracii, za svobodu a vlastně do jisté míry, i když ta sametová revoluce a ten vývoj po roce 89 odmítl tu reformní komunistickou politiku jako něco nefunkčního, že to neuspělo, tak vlastně svým způsobem ti lidé vnímali to pražské jaro a takhle to bylo prezentováno jako takový neúspěšný první pokus o demokratizaci, o tom, kdy ten systém se snažil vlastně, lidé bojovali, aby se opět dostali do té normality, jak třeba Václav Havel v tom vlastně slavném sporu s Kunderou zmiňoval. No a v podstatě tady ta radikálně emancipační politika pražského jara tak byla svým způsobem dvakrát vymazána. Jednou tím normalizačním režimem poučení z krizového vývoje, to už tady bylo zmiňováno, bylo to označeno za kontrarevoluci, ale přesně jak říkal pan docent, tak zároveň i po tom roce 90. Komunisté se k tomu nehlásili, ve filmech je to vlastně, ta pozornost je zaměřována hlavně na tu invazi, na tu národní tragédii vlastně. A teď máme ten z nedávné doby příklad filmu Vlny, kde v podstatě je to, i když tam už relativně otevřeně je pojmenováno, že to jsou komunisti, kteří se snaží demokratizovat ten komunistický systém, tak pořád je to hlavně rámované tím bojem za svobodu, a který je vlastně potom poražen tou invazí. No a vlastně tady v tomhle kontextu, tak ty rady pracujících mi přijdou strašně zajímavé, protože právě o nich se strašně málo ví. A i v současném historickém bádání tak existuje strašně málo prací, které by se tím zabývaly. Vlastně Petr Kužel tady v
knize, kterou jsem tady viděl, že má pan docent, tak se tomu věnoval ve své studii. A myslím si, že z těch důvodů je to vlastně symptomatické, protože ten koncept ekonomické samosprávy, ekonomické demokracie, tak vlastně nezapadá do toho narrativu liberální parlamentární demokracie. Kdybych se měl vrátit vlastně asi na začátek, protože ty kořeny toho reformního myšlení můžeme hledat i do první republiky a v Kleninovi, ale ten zásadní předěl asi nastal v tom roce 56, tím známým projevem Chruščova, kde odsoudil stalinské zločiny. A v podstatě pro tu legitimitu komunistické strany a obecně toho systému, tak to vlastně znamenalo obrovskou ránu, protože ta strana, která se legitimizovala tím, že dokonale pochopila na základě vědecké teorie, zákony historie, zákony vývoje společnosti, tak vlastně najednou se ukázalo nejenom, že se mohli mýlit, ale taky, že mohli spáchat zločiny i proti svým vlastním straníkům a proti širší společnosti. No a vlastně intelektuálové a experti od toho roku 56, ale samozřejmě už i trošku dřív, tak začali přemýšlet a uvažovat, co s tím systémem do budoucna, jak je možné tu legitimitu, protože to byli všechno přesvědčení komunisté, jak je možné udržet a vlastně nabídnout nějaký nový projekt, kam dál s tím socialismem. No a do toho vlastně to už tady bylo popisováno, ten systém probíhal obrovskými krizemi. V tom roce 63-62 dokonce to dospělo až k recesi, můžeme říct, k propadu toho národního důchodu a prostě nedařilo se. V období té stalinské strany tak vlastně, a to možná zjednodušuju, ale když se něco v tom socialismu nepodařilo, tak to bylo to vina nějakých agentů imperialistických nebo domácích. A zkrátka ten systém už neměl takové vnitřní rozpory, jako měl mít ten kapitalismus. Jenomže vlastně v tom postalinismu v období po roce 56, tak začínají se ty příčiny těch problémů ekonomických, společenských, rehabilitace a všechno takové, tak se začíná hledat doma. A myšleno v tom systému jako takovém. A vlastně klíčový, abych to urychlil, klíčový problém byl spatřován v tom byrokratickém direktivním systému. Ta historie je celkem známá, Otašik, ekonom, byl vlastně pověřen vypracováním se svým týmem ekonomické reformy a vlastně odpověď na tyto problémy tak bylo autonomie podniků a i když se to tehdy takhle nenazývalo, tak v podstatě určitá forma tržního systému. Podniky, protože tam v tom centrálním systému existovala korupce, klientelismus, nedodržoval se plán, nemohl se dodržovat, protože byl vysoce nadsazený a byl tam plno a vykazovaly se falešné naplňování toho plánu a tady ty problémy. A to mělo právě tu odpovědnost za to řízení té ekonomiky, tak vlastně měla být směřována na tu podnikovou sféru. Ale vlastně nebylo jisté, kdo má v tom podniku tu zodpovědnost převzít za to vedení a komu se má zodpovídat. Ředitelé byli v tom předchozím systému jmenování ať už ministerstvy, oborovými ředitelstvími a vlastně jim byli zodpovědní a byli zodpovědní za to vykonávat ten plán. Byli zodpovědní stranickým orgánům. Přesně tak. A to právě se mělo změnit. Že, jak si dokážete představit, tak to bylo vlastně, z toho se nejenom, že by to byl ekonomický problém, ale byl to bytostně politický problém, protože to vlastně by znamenalo, že ty stranické orgány a komunistická strana by musela opustit část té moci a kontroly, kterou nad tou ekonomikou má. A to samozřejmě pro ty hlavně konzervativní komunisty v té straně byl velký problém.
i vzhledem k tomu, že ten centrální plánovaný systém tak byla klíčový stavební kámen celého toho systému a bylo to důležitá hodnota pro ten systém jako takový. Přišel leden 68, zvolen Dubček, to už jsme tady slyšeli tu historii, a vlastně až akční program KSČ, který byl schválen V dubnu 68, tak vlastně měl první zmínku o tom, jak by se tento problém té odpovědnosti, kdo by se měl vlastně zhostit té odpovědnosti řízení těch podniků na té podnikové úrovni, tak poprvé se objevilo nějaké řešení. A tam bylo neurčitě napsáno, že by měl vznikat určitý demokraticky volený orgán, primárně v průmyslových podnicích, který by měl mít na starosti vybírání toho ředitele v nějakých svobodných konkurzech a to byl vlastně první impuls, který potom otevřel obrovské debaty v té společnosti, v novinách, v časopisech. A vedlo to k mimořádnému sjezdu. A samozřejmě. Jsem úplně zapomněl. Teď jsem chtěl něco říct a zapomněl jsem. No každopádně. Doplňuji. Potom bude to možnost ještě zareagovat. Teď jsem úplně zapomněl, co jsem chtěl. Jak doplňujete? Úplně mu rozbijete? Každopádně, co mi přišlo vlastně zajímavé na těch debatách, že po čase se tam vyprofilovaly takové dvě, řekněme, vize, jak by ty rady měly fungovat. A to samozřejmě má kořeny v dlouhodobějším myšlení, ale když to měl zjednodušit, tak jedna vize spíš taková technokratická, kterou nejdřív zastával Šik a ti vládní politici, reformní komunisté a podobně, tak tam vlastně pro ně klíčovou hodnotou byla efektivita. A aby ta ekonomika, která byla zkostnatělá, nefungovala, aby zase začala šlapat, aby ty podniky fungovaly. Naproti tomu byla ta, řekněme, radikálně demokratická, humanistická, která dávala do centra těch debat člověka. Emancipaci člověka, základní marxistická myšlenka, že pracující mají ovládat plody své práce. V centrálně plánovaném systému málo kdo měl ten pocit z toho, že to tam takhle funguje. To znamená, ta radikálně demokratická verze dávala mnohem větší pravomoci těm samotným pracujícím, kteří měli potom být v těch konkrétních radách. Pracujících měli si vybírat vlastního ředitele podniku a v podstatě, když to zjednoduším, řídit ten podnik a obdávat nějakou dlouhodobou koncepci rozvoje. Já už vím, že mluvím dlouho, už se na mě koukáš. Ještě můžu. Povedz to k závěru. Dobře. Je hezky řečeno. No a právě během těch jarních měsíců tak se objevily strašně zajímavé koncepce, jak už ty radikálně demokratické, řekněme, tak vlastně potom v praxi, protože během června tak schválila vláda i provizorní zásady, podle kterých se měly řídit to zakládání těch rad pracujících. To bylo přesně reakce na ty diskuze ve společnosti. A ty vlastně určili, že doporučili cestu, jak by měly ty jednotlivé rady vypadat. Měly se zakládat k 1. červnu, to většina těch rad nestihla, protože potřebovali nějakou přípravu, ale většina to vlastně stihla připravit až do 1. října 1968, což je zajímavé, že vlastně většina tady těchto potom praktických kroků v té reformě tak vlastně probíhala až po té invazi, což ze začátku neměla zase takový velký vliv na to, jestli tahle ekonomická část té reformy a toho pražského jara bude pokračovat nebo v ČKD, kde mimochodem v těch prostorech se odehrával potom ten sjezd, tak z ČKD, si nejsem jistý z kterého závodu, ale to je teď jedno, tak zašel velmi radikální program, kde dokonce počítal i s určitým shromážděním pracujících, kteří nejenom, že by měli být, jak s tím počítala ta vládní verze, určitý poradní orgán, který sice bude volit toho ředitele, ale do té každodenní
rozhodovací činnosti by neměla zasahovat, tak tam naopak té radě pracujících a tomu samosprávnému orgánu chtěli dát velké pravomoce. Například zajímavá událost Dole Dukla v Havířově, tak tam vlastně ještě před vydáním akčního programu, tak aktiv dělníků, horníků přesně řečeno, tak se sešel a odhlasoval si rezoluci, která požadovala odstoupení ředitele, protože nebyli spokojeni s jeho prací. Dokonce uspořádali volby a snažili se podpořit jeho nástupce a řekli, že to byl vlastně jeho náměstek a poradce toho předchozího, ale on řekl, že nepřijme tu nominaci na toho ředitele, pokud nebude mít podporu aspoň 80% horníků v tom daném podniku. Takže to je přesně ta spontánní, radikálně demokratická atmosféra, ty návrhy, které během těch jarních měsíců byly. V té realitě, která vlastně třeba historik Jakub Šlouf, tak se zabýval právě radou pracujících třeba v plzeňské Škodovce. Já vlastně v té své práci tak jsem mapoval fungování té rady pracujících v brněnské Frutě, což potravinářský podnik, trošku jiná pozice v tom národním hospodářství, ale tam naopak ta rada pracujících vlastně vůbec tady k těmhletěm radikálně demokratickým prvkům nedošla. Byla iniciována managementem, protože management se cítil samozřejmě ohrožen vlivu z těch stranických struktur, protože na nich byl závislý, byl jmenován a vlastně chtěli si založit takovou svoji radu pracujících, která by vlastně místo emancipace pracujících, tak by vlastně emancipovala ten technokratický management od toho byrokratického centrálního systému. Bylo zajímavé, že ačkoliv třeba ve Škodovce proběhly na konci září 1968 velmi svobodné volby, dokonce Jakub Šlouf, historik, tak říká, že to byly první svobodné volby od roku 1946, pokud považujeme úplně za svobodné. Ale první svobodné volby do rady pracujících v plzeňské Škodovce, tak tady v tom podniku Fruta Brno, tak vlastně, abych to zjednodušil a nezdržoval, tak v podstatě to dopadlo tak po rozsáhlých diskuzích, že přišli opět s jednotnou kandidátkou a nominantů, která podniková organizace ROH odborů, tak vlastně nominovala ty lidi, pracující měli možnost jenom to potvrdit a vlastně všichni ti potom reálně zvolení členové té rady pracujících tak byli napojení na ten předchozí management. To znamená, tady v tomhletom podniku, i když byl to relativní výjimka, tak naopak tady té příležitosti těch chaotických změn se chopil ten management a vlastně aplikoval tu radikálnější technokratickou vizi rad pracujících, která vlastně posílala ten vliv toho managementu a tu osobu ředitele v tom podniku. Už se chýlím úplně k konci. O tom sjezdu rad pracujících tady už mluvil pan Vicent. Možná na závěr. To pražské jaro pro mě je důležité a myslím si, že by mělo být přesně studováno, měla by být vnímána pozornost přesně tady těm zapomenutým konceptům, které dneska už neznáme právě proto, ne, že to možná se tam budeme bavit, jestli by to dopadlo takhle, stal by se nakonec z toho Jugoslávie, kapitalistický systém nebo něco podobného, ale právě v tom aktualizovat tady tyhle koncepty, přivést do dnešní současnosti a zavést na to diskuzi. A možná i pro levicovou stranu, sociální demokracii, komunisty, tak pokud se někdy pustí do tady tohohle projektu a chtěli by osvěžit návrh rad pracujících, tak vždycky ať zůstane v centru toho přemýšlení ten člověk, protože vždycky velmi rychle, když přemýšlíme nad efektivitou, jak to udělat co nejlépe,
tak vždycky se nám může stát, že vlastně ten náš výtvor, který chceme, tak dopadne úplně jinak a vymkne se nám z ruky. To je asi